Jednoho večera mi mladší napsal, jestli bychom si nechtěli zahrát Eggwars o peníze. Já jsem samozřejmě neodmítl. V první hře se nakonec hrálo o 200 na PayPal a byl jsem v týmu s Margem a s Playem, v druhé hře se hrálo o tu PaySafeku a to jsem byl v týmu s Nalou a s Playem. Jinak nehrál jsem za svůj nick, ne protože bych nechtěl, aby mě targetovalo, ale spíš protože jsem zapomněl hesla. Zpočátku se nám moc nedařilo, ale pak jsem začal rushovat a hnedka se to zlepšilo. A potom jsem utečel na Nikis Analu a vlastně měl jsem takové TNT, které když hodím, tak letí tím směrem, kam se dívám a odpálí to, no, dopadne logicky. A já jsem to hodil tak dobře, že jim to odpálilo veškerou ochranu toho vajíčka. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Tak v druhé hře jsme tady byli s Nelou, jako já, Nela Play, a už proti nám byli silnější hráči, jako třeba Martin. Takže ze začátku hry jsme si vajíčko opestavili obsidianem, což nám dost pomohlo. Nikis, nám jde záda. Hej. Adame, proč mě raději neshodíš? O, já bych si myšlela ty Greenasu. Mám 10 TNT, to jsem trošku přehnal. Oh. To se... Oni nikdo nemají doma kromě Worka. A Work je špatný. Nic okay, proti Worku. Tak pojď na něch. Aha, mají tam Nikis. Ale Nikis mě musla. Oni tam taky mají obsík! Martin a ostatní tam taky mají obsík! A ty TNTčka nezničí ten obsík? A ne, nezničí. No takhle, nevím, že to za server. Už jsem se ani nečudovala. Co nečudovala? Divila, Naťa? Jakože, budeme se muset zbavit modrých, ale já nevím jak. Jsem na mě někde, to se mnou. Všichni jsme tady. Já bych smyšlela těchto, green. Na green? OK, tak... Oni ani jeden nemají věc. Počkat, kdo je doma? Nikdo není doma. A nahoru se staví... Martin jde horom.
tady nějaký Q. Vládáš? Pozor, quest tady, no. Na pomoci mám... diamanty, ok. Nice. Mám 11 diamantů. A Margi. Daj jich do ty čisty. Play Creed to nemám, my to tady budeme sbírat. Hej. Jakože celkem dominujeme. Ale oni tam mají, oni mají krompáč, musíte to... Já mám 16 diamantů. Musíme si našetřit na ten krompáč nějaký dobrý. A jistě až. Ono prší! Já mám vypnutý tento. Já vám řeknu, kolik máme dia, máme se tak diamantů. Dobré, kup nějaký krompáč. Mám koupit ten úplně nejlepší? Co to? Efi 6? A chtěl by to, abychom tam rašli všichni. Až na neho. Hej. Nevím, jako já bych se tam nějak zastavil, víš co? Já si koupím... To mám pocit, že se tam nějaký zvrazí za to. Já si koupím nějaký dobrý bloky a zastavím se tam. Psiopsik. Já si koupím balík sena. Jde na les, Martin. Hlavně neumrý. O, jeden život! Dobre, choď preč. Neumrý s tím... Alebo daj do česty rychle tě veci, aby si neumrál. No jako pozor, Martin bude skákat dolů. To nerozbije obsik, ne? Nerozbije, neboj. A on se odpálil. Já zůstám doma. Já kdybych necipnul, tak použiju teleport. A teď ti dám Pandort. Mně? Spam killu, normálně ráš na Martina teraz. Ne Margi, tady. Jakože chudák Margi, jo, ale ten krupáč je mega rychlej, to zničí za 3 sekundy, ani ne. Dobre, tak choď na Martina rychle. Jo, 8. Koľko stojí perla, já ti tu tam do česty. Dobrý, já jsem všechny vyzabíjel. Nikdo tam nežije, můžeme v pohodě zabít. Dobré, dám ti to. Dala kup za emeraldy takový ten potion. Jedu na Martina. O, Martin je na nás, ale akože nikdo nemá. Doufám. Ani... Já doufám, že nemá krompač dobrý. Ne, on má, on má zabíja, pomoc, on má. Aj pa vajíčku. A oni nám zničili vajíčko? Ano. Ano? Ne. Já jsem jim ho zničil. Martin je u nás a my targetujeme. Nice. Dobrý, já jsem to vyhrál. Jako, myslím si, že já bych si zasloužil všechny ty peníze, protože jsem vás potahal. Pokud jste to zakoukali až sem, tak určitě můžu dát odběr Nele a Margimu.
jejich kanály máte v popisku. Děkujte a Marči, můžu dělat takový super náhledovky a pořádat vlastně takovýhle akce. A pokud jste se dokoukala ještě semka, tak můžete napsat do komentářů, nevím. Hashtag Marči, já vám dám srdíčko.